pomalu se blížíme k našemu dnešnímu cíli Epopafos. Vodopády leží na řece Kunenene, která je přirozenou hranicí mezi Namíbií a Angolou. No a když jsme vynadívaní na vodopády z bezprostřední blízkosti, vyjíždíme ještě na nedaleký kopec, odkud uvidíme vodopády z výšky. Při skleničce vína si tady nad vodopády užíváme západu sluníčka. A pomaličku přijíždíme k našemu dnešnímu ubytování k Epopafos Lodžím. A tak to vypadá místní automatická brána. A naše stanové ubytování přímo u řeky. Tak a tady máme jídelnu a tady bar. A po dlouhé cestě máme krásné posezení tady u řeky a v době covidové jsme tady zase skoro úplně sami. A ráno opouštíme naše luxusní stanové ubytování, abychom opět vyjeli na nedaleký vrchol, odkud uvidíme vodopády, tentokrát při východu sluníčka. No, při východu úplně ne, ale takřka. A na takovémto romantickém místě se hodí sklenička vína i takhle po ránu. Nakonec se dozvídáme, že tady na vrcholu kopce to není jenom placená vyhlídka, ale celé tohle místo je kemp. A my jsme včera večer měli velké štěstí, že tady nikdo nebyl.